Proč jsi vybral barmanskou profesi? A baví mě práce s lidma. A co tě na ní naopak nebaví? Že chodím spát pozdě. Balí tě v baru pouze ženy nebo i chlapy? 50 na 50. A kolik jsi jich zbal ty? A jednu. Jak vysoko máte v baru police? Tak vysoko, že na ní došáhnu jenom já. Kde nejdál jsi ve světě byl? Austrálie. A kde ti namíchali nejlepší drink? A Melbourne. Steak nebo makronky? Napřed steak a potom hodně makronek. Knížka nebo film? A knížka. Kterou jsi naposledy četl? Příběhy mladých svišťů. Jak si nejlíp odpočineš? Při sportu a muzice. Sparta nebo Baník? Nikdy. Slavie. Oblíbený hudební žánr? A taneční trance. Bez čeho se v životě neobejdeš? Bez své ženy. Co všechno se dá stihnout za minutu? To už je minuta za náma? Ještě ne. A jaké to je sedět na druhé straně? Zajímavé, krásné a hrozně si to užívám. Kolik žen si jako barman v baru zbalil ty? A další.